wtedy sfrustrowałam, protože byl kastrován, mám pocit, že mu něco schází. Dívá se na mě na straně a odčas nosí na straně a se snad se bohází. Nemohl se rozhodnout, nemohl protestovat, nemohl se nijak bránit, nemohl se nikam schovat. Nemohl se rozhodnout, nemohl protestovat, nemohl se nijak bránit, nemohl se nikam schovat.